Přátelé, vítám vás u nového dílu Rimworldu. Minule jsme skončili odražením nájezdníků, no a dnes by bylo asi na čase je uklidit. No, úklid bude rozhodně naše priorita. Jo, starý Tovlas by si mohl ovšem asi někam lehnout, protože jen tak mezi náma dostal celkem nakládačku. A Kverta by ho rozhodně mohla ošetřit. Tak. No dobrá. Tak jo. Jo a máme vlastně novýho kámoše. Úplně bych na to zapomněl. Tak. A pojmenujeme ho třeba... kdo se určitě dívá na Rimworld? A nevím, kdo se určitě dívá na Rimworld, ale budeme mít Patona. Pokud byste chtěli být pojmenováni, dejte samozřejmě taky ještě vědět. Tak. Jo, jasně. Až na to, že to není ženská. Takže tak. Výborně. Hele, to vlásku, já jako nechci být negativní. Ale když krvácíš z 20 tělesných otvorů, tak obvykle z pravidla nejlepší věc, co můžeš udělat, je být ošetřen. Takže tak. A prosím tě, běž slehnout. Tak, Kverta zatím tady ošetří našeho zajatce. Výborně. A teď i to vláska. Paton ho jde léčit. Dobře, bude sranda. Tak, to vlasy, jak seš na tom? Dobrý. Dobrý. Dejme tomu. Tak jo, mohlo to být horší. No. Tak. A musíme udělat Patonovi taky nějaký bejvák. Tak co vlastně Paton umí, když jsme u toho? Oh. No moc toho neumí. Ale tak, stavět, pěstovat, dobře, uděláme mu domeček někde u farem, aby se neřeklo. Tak. To je stejně na jednu stranu docela pohoda hrát bez módů, protože ta hra je neskutečně lehčí. Tak jo, jak to uděláme? Asi takhle. Tak. Tak. A tak, nebudeme to úplně přehánět. Tady jenom takhle uděláme místo na postel. Výborně. Tady bude bydlet Paton. Jo, ještě bychom, když jsme u toho, tak bychom tu mohli trošku udělat i chodník. Aspoň takhle jenom naznačit. Jakože jsme skoro civilizovaná společnost. Zdůrazňuji skoro. Tak jo, Paton bude potřebovat postel. To je asi poměrně moudrá věc. A jakmile to bude, uděláme mu i nějakou podlahu. Tak, a pokácíme tyhle stromy, to tu fakt bejt nemusí. Jak jde jídelna? Pomalu, ale jistě. Tak, jo, koukám, že nic neskoumáme, ale tak ono, my jsme na to obecně teď moc neměli čas, takže rychle. Kdo je vlastně náš hlavní výzkumník? Asi Tovlas, jasně. Takže Tovláska necháme chvíli, aby prakticky jenom vařil a zkoumal. A možná uklízel, nechám ho i uklízet. Tak. Ať je taky nějak užitečnej. Kromě výzkumu. Tak, kdo pak je nemocnej? Náš zajatec. Infekce. No tu ruku mu můžeme vždycky sebrat, to je v pohodě. To nějak zvládne možná. Ale asi mu povolíme léky. Jak to tak vidím. Tak. A zkusíme ho i naverbovat. Patné, hele, jestli se nudíš venku... Jo, no, jistě. Nenudíš se, jenom nemáš postel. Tak, ale ráno každopádně pošleme vlčáka, aby sklízel. Což znamená... 4 hodiny, to už je ráno. Tak. Že my jsme v Boreálu. Takřka určitě jo. No a já to vidím. Takže musíme sklidit co nejvíc, co nej... O, naše kočka Ofélie. To má blbý. No nic. Ofélie byla fajn. Škoda, že o ní už musíme mluvit v minulém čase. Tak.
Hele, Petne. Kámo, postav si postel, nespí tady na zemi. Tak, jeď hezky, výborně. Tak, starý paťák už má postel. Uděláme tady určitě dřevěnou podlahu. Tak, jak to vypadá tady? Vypadá to, že se pomaličku suneme k dalšímu. Tady bude kuchyň, tady bude velká kuchyň. Tady bude jídelna, to by přesně ono. Tak, kuchyň, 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 to znamená hlavně dvě věci. Aha, řezník. A samozřejmě elektrická plotna. Kde bychom byli bez elektrických ploten? Tak, bezvadný. Budeme tam muset taky zavíst elektřinu. Což mě trošičku znervózňuje, ale dobře. Tak. Bezvadný. Jo, maso budeme samozřejmě zpracovávat, kdykoliv to půjde. Aha. Jasně, zpracuji ve verku to vlasy. A vařit budeme zatím jednoduchá jídla, abychom jich měli těch 10, to je dobrý. Tak. Zároveň tady prokopeme dveře. Dokonce ty dveře asi uděláme i dvojitě. Tak. Tady zrušíme jeden kousek skladu. Yes. Nádhera. A uděláme druhý dveře, páč. Tady se bude asi procházet častěji, tak tady dvojitý dveře určitě vyplatěj. Tak, cizinče, prosím tě, odnes tohle maso. Jo. Krása. Tak, tyhle ty šutráky někam odnesem. Ideálně někam, aby třeba byly trošku i k užitku, takže tady uděláme takovou maličkou... maličkou. No, uděláme tady takový plac na skladování kamenů. Tady máme plac na skladování mrtvo... Ne, tady máme taky plac na skladování kamenů, jasně. Kde skladuje mrtvo... tady grizzly. Oh no. Ne, že bych měl něco proti medvědům, ale myslím, že ho ráno budeme muset sejmout. Patton asi nemá zbraň. Ale dostane ji zjevně, i když Patton vlastně asi nemůže... No jasně, no, Patton je srab. Patton nemůže pořádně bojovat. Může vlčák? Kde máme vlčáka? Jo, ten má už, jasně. Takže lidi, jdeme ulovit medvěda. Nedá se nic dělat. To vlas nám nepomůže. A to asi hlavně proto, že nevím proč. Nevím proč, kde si vzít pistoli. Tak, a jde se tady taky připravit. No a jdeme na méďu. Co se dá dělat? Oh shit, pryč. Tyjo, média je drsnej. Média se drží, pryč. Fuj. Tak jo, dostali jsme ho. Super. To znamená dvě věci. Jednou z těch věcí je, že budeme mít maso. A jak možná víte, maso je super. Maso je druhá nejlepší věc na světě. Tak, koukám, že vlčák zdatně vaří. Rozšíříme tady trošku sklad. Co vlastně mělo být tady? Jo, velký skladiště, jasně. Samozřejmě. Tak jo, tak brzo ho začneme dokopávat. Brzy přijde ten správný čas na to. Fuj, tak jo. Když jsme u toho, tak kde vlastně máme našeho nováčka Pattona? Co vlastně on dělal? Oh. Oh. Aha. Takže Patton se v mládí naučil, že technologie je kacířská, ale z nějakého důvodu, když vyrostl, tak se octl na velmi vyspělém světě a dělal tam zjevně policajta. Asi s mečem. To jsou věci. No nic, lepší to možná neřešit. Tak, rozšíříme tady sklad. Krása. Tak, uděláme tady dveře. Bezvadný. No a taky, když už jsme teda v tom, tak tu můžeme rovnou udělat i jídelní stůl. Protože proč ne? Tak.
Ano, ano. Tohle by mohlo zatím stačit. Tak. Yes. Yes, yes, yes. To je dobré. Tak, tady by se měly odehrávat party, když nějaký budou. Kde budeme dělat svatby? Tak prozatím bychom mohli třeba tady takhle na břehu, nechci tomu ani říkat jezero, na břehu bažiny. Je to nejlepší místo na svatby v okolí. Břeh naší malé vesnické bažiny. Tak. O, co pak tady spadlo? Medicína. Proč ji nemáme už ve skladě? To by bylo fajn vyřešit. Dobře, takže... Medicína, herba, ano. To vlasy, prosím tě, kámo. Ty asi nemůžeš nosit, viď? Jistě, že ne. To jsem čekal. Vlčáku. Přines. Tak. Trochu doufám, že to přinese všechno. Tak, tohle se mělo stát už dávno, ty léky potřebujem. Jo, super. Nádhera. A co ty, jak seš na tom? Velmi dobře. Teda když pomeneme tu nohu, ale tak to nebylo naše dílo. Tak, určitě se brzo přidá. Je teda skoro na nic, nic moc nemůže dělat, ale tak jako shooting 13, to se prostě hodí. Na tom se asi shodnem. Tak a můžeme začít dokopávat naše skladiště. Tak, bezvadný. To je ono. To se mi líbí. To je prostě pokrok za pokrokem. A podívejte se, další jídlo. Výborně. Ještě stihneme asi jedny brambory. No ale nejsme teda na zimu zásobovaný. To jako v žádném případě ne. Úplně bych nebyl zas tak optimistický. Ale tak věřím, že když něco ulovíme, něco vyobchodujeme, tak to nějak půjde. Za to kolem a kolem jsem pořád docela optimista. Podívejte se, no. Zvířátka nějaký zabijem. A ono to půjde. Ty o těch je. Tak jo, víte co, hunting necháme jenom jednomu člověku, ať na to nemusíme dohlížet. A ten jeden člověk bude vlčák. A dáme mu za úkol, aby postupně ulovil tyhle jeleny. Tak. Ve volném čase samozřejmě. Tak, můžeme tu skladovat mrtvoly zvířat. Jo, můžem. Tak, bezvadný. To skladiště jídla pak rozšíříme asi i sem časem. To si myslím, že nám nebude nějak vadit. O, co pak to tady spadlo? Jo, látky. No, to není úplně nejhorší. Kdo se nudí? Peten se nudí. Petne, proč se nudíš, pro boha? Paton, no můžeš i kopat, že jo? Jako nikdo ti nebrání. Nikdo ti, kámo, petne, nebrání, jen kopej. Nicméně, když jsme u toho, tak taky bychom mohli trošku rozšířit chodníček, co vy na to? Aspoň třeba takhle. Jo, to se nestratí. Každopádně s novým zapojením věcí potřebujeme víc energie. Takže bych taky udělal nový solární panel. Nebo že bychom udělali tu turbínu teda. I když je to tady takový dost pitomý, jako no. Tady možná. Tady. Takhle. Jo. To bude úplně ideální. Tak, tohle skácíme. Skácíme, skácíme, skácíme. A rovnou sem hodíme elektriku. Tak. Kde je oheň? Oh no. Týká se nás to? No zjevně jo. No když jako moment, počkat. Tady nemusí být úplně home zóna. Tam ať to hezky všechno skoří. Takže, kde máme petna? Petne, prosím tě. Jo, ty nemůžeš nosit věci. Jo, Petr nemůže nosit věci. Sorry. Kverto, prosím tě. Díky. Ty ovočák přines právě jelena. Jednoho zatím. Tak, Kverto, tahej. Ať se to tu neskazí, pokud možno. Výborně. Ty o toho jeleního masa. Tak, Kverto, jen přesvědčuj. Dáme na chvíli... No ne, teď ne, teď ne. Ale za chvilku dáme priority na nošení, až se sklidějí ty brambory.
Tak jo. Máme už i větrnou turbínu, to nám trošku pomohlo s elektřinou. Tak. Nádhera. Když jsme v tom, tak bychom taky mohli udělat nějakou podlahu tady. Jenže jakou? Možná jenom vyhladit kámen, to by mohlo stačit. Nevím teda, jak to vidíte vy, ale podle mě to bude naprosto, naprosto dostačující. Tak. Krása. Střídá nádheru. Dobře. Opět jsem se uklidnil. A teď dáme všem jako hlavní úkol nošení. Tak, všem, kdo můžou teda. Jo. Možná ne cizincovi. Ten tady poseká stromy. Aha, ještě tenhle. A ještě pro jistotu tenhle. No a je to. To je produkce energie, což? Tak, a nosíme. Tak, dobře, ráno budeme nosit. Jej, začíná podzim, což není dobrý pro nás. Tak jo. Nějaká kožešina dopadla. Kožešina nám nevadí, kožešiny máme celkem i rádi. A jak jsme na tom jinak? No, jelením masem se pěkně zásobujeme. To je dobře. Máme i nějaký ty léky navíc, to je ještě lepší. A podívejte se na tu snídani. To Vlásek se tady baví s vlčákem. Zbláznilo se prase, dobře. Takže, Kverto. Stala se z tebe právě lovkyně prasat a cizinče, ty budeš krejt. Tyjo, už jde. Vedle. Oh no. Oh yes. Ježiš, to prase je... Pane bože, ne, pryč. Pryč. Ježišmarja, konečně. Tak, cizinec je docela v pohodě. A Kverta to dala. Yes. Fuj. No. Asi bude brzo na čase udělat někde i nemocnici, ale tak to ještě počkáme. No, Galagos se k nám zatím moc přidávat nechce, já ho teda chápu. Tak. Jak jsme na tom se sklizní? A jo, docela dobře. Oh no, vypadla nám všechna elektrika, to znamená i mrazák. Ale když to bude na chvilku, tak to v zásadě nevadí. Tak, cože? Králíček! Pane bože. Dobře, dobře, v klidu. To půjde. Vlčáka dáme sem, cizince dáme sem, už je ošetřený, není. Dobře, to půjde, musíme toho medvěda nějak sejmout. To Vlásku, ty vole, nechoď tudy! Dobře. Kde je to Vlas? Kde je to Vlas? Ježišmarja, ne, ne, tak rychle ne. Cizinče, zdrhej, tohle nemá smysl. Jo, dobrý, máme ho. Fuj. Dobrý, ježišmarja. Teda medvědi se mi nelíběj. Cizinče, běž prosím tě odpočívat. Jseš přeci jenom raněnej. A Kverto, ošetři ho. Jo. Tak, bezvadný. Jak jsme na tom jinak s nošením? Ale jo, docela se tady hezky vybarvuje. Tak. Hlavně tohle. Kverto, hlavně tohle. Cizinče, tyjo, hlavně tohle. A víceméně to je všechno. Tak jo, vypínám priority a jedeme zase na normál. Tak, bezvadný. Až budeme mít kamenictví, tak někde uděláme kamenickou dílnu. A následně... to já tady řeším kamenickou dílnu. Ale my bychom možná potřebovali i topení a to stojí jeden komponent. Což bude trošku problém, neboť nevím, kolik jich máme. Miliony, dobře. Tak to zase takový problém nebude. Tak jo.
Takže začneme dělat topení. To bude potřeba, už se blíží zima. Uděláme topení i tady. Cizinec taky bude mít. Tak. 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 Což znamená, že musíme taky rozvíst elektřinu po celé vesnici teď. Což nutně nevadí, protože to bychom jednoho dne stejně dělali. Tak jo. Jo. Dobrý. A taky budeme potřebovat o dost víc energie. Což znamená, když jsme v tom možná ještě jednu turbínu někde. No, nebo aspoň solární, ale děláme solárko. To bude lepší. Tak. Jo. Výborně. No dobrá, tak přátelé. V dnešní epizodě jsme se docela hezky pohnuli. Máme kuchyň, jídelnu. Sklad, no trošku napakovaný jídlem, mohlo by ho být víc. No a já se s vámi loučím a těším se na další epizodu. Naschledanou.